Zdar, vítajte v dílně Indikov. Stylový, designový zahradní nábytek máme dodělaný, tak pojďte na to mrknout. Tak tady ten fešák k tomu nepatří, ale jedná se o tenhle designový stoleček z ohýbaného plechu, který si zákaznice vyplní dřevěnými polínky k přenosnému ohništi. Tady máme stejný druhý kus. Na vrchu bude přírodní dřevo, jasanové lamely, 80 mm široké, 40 mm vysoké. Naolejované budou přírodním voskem. Konstrukce po opískování budou v černém komaxitu. A ještě jsem k tomu dělal lávky na sezení a dřevník ve stejném stylu. Takže při kompletaci natočím detailní video a máte se na co těšit. Děkuju, že sledujete a nezapomeň, že vždycky můžeš.